Nazdarek Párek. Čau Klaj. Čauky. Ahojky. Dneska to nebude tak veselý a bláznivý, jak jsme zvyklí. Musíme vás totiž varovat před jednou věcí, která se některým z vás už stala a může se stát komukoliv dalšímu. Dostali se k nám screenshoty ze zpráv jedné z vás a dost nás to vyděsilo. Naší fanince, který budeme říkat třeba Terka, napsal cizí profil a chtěl po ní něco, před čím vás určitě doma i ve škole varovali. Ty zprávy vypadaly asi nějak takhle. Mám pro tebe zajímavou nabídku, o které rodiče nemusí vědět. Co ty na to? Jakou nabídku? 4 vstupenky na koncert Lollipops. Dobrý, ne? Promiň, ale to nemůžu. Stálo by to nic, jen jednu fotku. Ne, nechci. Je v tom i setkání s nimi. To nejde, mamka by mě stejně nepustila. Jedna fotka tě přece nezabije. Ne. No jak myslíš? Tvoje nahý fotky už mám. Co kdybych je zveřejnil? Já jsem se ale nikdy nahá nefotila. Terka tomuto pánovi nic neposlala. A řekla o tom rodičům. A tak to udělala správně. Úplně nejlepší je přestat si psát s takovýmhle člověkem, co nejrychleji. Dříve, než vám začne vyhrožovat nebo vás vydírat. Ve chvíli, kdy vám přijde divný, jak s vámi člověk na druhé straně mluví, přestaňte si s ním psát a jděte o tom říct rodičům. Rodiče dokážou takový problém řešit líp a spíše poznají, jestli ten člověk na druhé straně je opravdu špatný. Podle profilu to nemusí být ani dospělý člověk. Může se tvářit jako další Lollipops faninka. Vždyť i my máme spoustu fejků, co si za nás vydávají, ale nikdy nevíte, kdo je ten, co vám píše. Ale když toho člověka neznáte a on chce jít s vámi třeba ven, nebo chce vaši adresu, číslo, cokoliv osobního, nikdy mu nic nedávejte, ani s ním nikam nechoďte. A pokud jde o fotky, které chtěl ten pán po Terce, takové nikdy neposílejte nikomu, ani cizímu člověku, ani někomu, koho znáte. Nikdy nevíte, kde takové fotky můžou skončit a kdo se k ním dostane. Dodržujte prosím tyto 4 úplně nejzákladnější pravidla. Cizímu člověku nikdy neposílej svoje osobní údaje, třeba adresu nebo kam chodíš do školy. Své fotky, které by neměl nikdo vidět, neposíláme nikdy nikomu ze žádných okolností. A je jedno, co vám za to slibují. Prostě ne. S cizím člověkem nikdy nikam nechoďte. Může se tvářit jako kámoška, se kterou si už delší dobu píšete, ale pokud se neznáte osobně, bez dospělého, za takovou kámoškou nikdy nechoď. Pokud po tobě kdokoliv bude něco takového chtít, okamžitě to řekni rodičům, ti už budou vědět, co s tím. Máte pocit, že tohle všechno jste slyšeli už 1000krát? To ale vůbec nevadí, lidi, co ubližují dětem na internetu, budou existovat asi pořád. A pokud tohle naše video alespoň jednoho z vás před nějakými takovými lidmi pomůže ochránit, tak mělo smysl ho natočit. Ono si třeba říkáte, že vás tohle potkat nemůže, ale to nevíte jistě. Dokonce i v Lollipops byl někdo, kdo takovýhle obtěžování na Instagramu zažil. Přesně tak, stát se to může komukoliv z nás, tak je fajn vědět, co v takové situaci dělat a co nedělat. Tak na to myslete a tohle video pošlete všem kámoškám. Čím víc lidí ho uvidí, tím líp. A víte co? Já doufám, že tohle video uvidí nějaký tyhle u***ci, ať vědí, že z nás nic nedostanou. Jasně, nám ani nikomu jinému nepište, je to zbytečný. Všichni už vědí, že si na vás mají dát bacha. Milujeme vás, Loli týme. Tak zase příště, pa pa! Ahoj!